Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Tento stroj už mám opravdu dlouho. Bavím se o desítkovým baťákovi. Mám na něm přes 400 bitev a asi 400 první nebo druhou bitvu se mi konečně povedla ace hra. Na tomhle stroji jsem nemohl dát emko. Na mém YouTube kanálu mám prostě videa, kde je 6500 carry, já nevím co všechno. Emko se prostě nedařilo. Až do včerejšího dne, to má 3.1., kdy jsem streamoval a jako poslední bitva streamu se mi povedla tato bitva. Nacházíme se na mapě Canyon a já jsem si samozřejmě, jakož mám light, dohled, mám lighta, který má pohyblivost a dohled, tak jsem se rozhodl, že pojedu na mid a spotnu tanky. To se mi taky povedlo, spolu se tam hnedka, co tam bylo, ta hvězda, Waffle, Patton, který tam rovnou už dostal hroznou bídu. A jelikož ty tanky jsem spotl já, tak ty tanky, který jsem spotl já, což byl třeba ten Patton, tak jsem do nich měl spotting damage. Což, jak jistě víte, do zkušenosti se počítají killy, nasvícená damage, nastřílená damage, pak záleží jenom z jaký vzdálenosti. Takže to zrovna tohle byla jedna mapa, kde, nebo jedna z adeptů na mapy, kde bych to mohl splnit právě díky tomu super midu, kde se dá spotit. Tato mapa je pro mě jedna fakt z velice oblíbených, protože se na ní dají dobře rozhodovat bitvy, jak uvidíte na konci hry. Díky tomu, že má krásně otevřený mid a můžete tam s pohyblivým tankem vymýšlet spoustu různých věcí. Tady si dorazím to VTčko, no a nyní mám dvě rány v zásobníku. Uvidíte mě tady v této hře docela dobře manažovat ten zásobník, to znamená, když třeba vystřelím jenom jednu ránu a nemůžu dál střílet, tak si ho okamžitě přebiju, protože tento stroj nabíjí ten zásobník pouhých v uvozovkách, ale ono to je rychlý na zásobník. 13,5 sekundy s alfou 310, s interclip reloadem 3 sekundy, takže za 6 sekund vysypete 930 damage v průměru, což je velmi nice. Teďka tady jedu, jsem nahoru, nějak jsem se tady pohyboval, hledal nějaký výhodný pozice, chtěl jsem si dojet pro toho devítkovýho baťáka, bohužel pademka ho zrušila. Hvězdě jsem dal tady jítem ránu do věže a já jsem doufal, že prostě nestihne nějak zareagovat, což se mi taky povedlo, zabil jsem ho a přebím zásobník. No a za 2 minuty 40 sekund, to je 4-4 a oni má ještě úplně plnou E100, plnou T57 a skoro plnou E5. A jak vidíte, naše IE7 se za celou hru nepohnula ze spawnu, to znamená, že je AFK, ale to ještě uvidíte, nebudu přebíhat. Ta stovka tady koukala na toho mýho spojence tady za mnou, nevím co to bylo, už, já si tu hru už nepamatuju, nějak, jo, IE7, ne, pademka. Koukala na tu pademku a já jsem tím pádem mohl tam dát tu ránu té stovce. Teďka tady sjíždím na tu E5, s tím, já jsem doufal, že jí budu moct střílet tak, abych ji vyklipoval, abych ji zabil na ty tři rány v zásobníku, což se mi nepovedlo. No a vidím, že ta 57 heavyna pro mě jede. A nyní už je to v podstatě kolobanov. 1v3, protože ta IE7 je plná. Tady mi 5-4 píše noob. Jak jinak, že jo? To je jasný. No a nepřátelé začali kepovat. Ta 57 heavyna, já jsem ji tady myslel, ale on na mě myslel taky a očividně měl poslední granát, protože přebíjel. Já jsem dal tady dvě rány E5, s tím, že on mi tu ránu nestihl vrátit. Tím pádem jsem dekepnul. Uvedl E5 do pozice, že je na jednu ránu a nyní můžu ujet. Ta 57 Heavyna je super tank, proti baťákovi je velmi nebezpečný, protože během 5 sekund, pokud 3 DHčka probývá, může dát 15 damage. Nicméně on v ní seděl úplně dobrý hráč, jak uvidíte na konci, a je taky velmi, ne velmi pomalá, ale pomalá v porovnání s baťákem, to bez debat. A opět někdo kepuje. Já jsem věděl, že ta 57 Heavyna pojede po mně, což tak vidíme na minimapce, že tam jakoby severně ode mě, mě honí. No a já jsem teďka potřeboval jet dekepovat. Takže jsem se dal na cap, dal jsem jednu ránu E100, abych dekepl a teď si nejsem jistý, jestli budu přebíjet zásobník. Protože já nebudu. Ta 57 Heavyna tady jela vystřela za jízdy, což je blbost, to nedělejte s 57 Heavynou. Já jsem měl štěstí, já jsem jí dal track z damage a on je pak bouncenul, takže on vlastně promarnil zásobník a rushuje mě, on nabíjí třeba teďka ještě 10 sekund, tak ne, tak on měl dokonce ještě jednu ránu, kterou neproměnil,
No, teďka teda nabíjí. A za tu dobu, co on nabíjí, tady jsem bohužel bouncnul ráno, byla škoda. Za tu dobu, co on nabíjí, já si stihnu úplně v klidu vystřílet a přebít celý zásobník a pak být připravený ho vyfajtit. Jen na dvě rány, pořád S-ovka kepuje, zbývá jenom minuta a půl. Ta IE-7, kdyby tady, no zatím tady nic vlastně nerozhodla v té bitvě. Každopádně já jsem tady najel, objevila se tady ta E5, 57 na dvě rány jsem si zabil, hítem do kopulky jsem trefil dokonce i tu E5, no a nyní vidíte, že ta IE-7 se už rozjela, hrdina, na konci bitvy mám 4 killy, už jsem vystřílel 22 nábojů a kolega z IE-7, který doteď afkoval, si přijede, vyžere mi prvních 500 damage, já dám S-tovce jednu ránu, druhou ránu, a to by to nebylo World of Tanks, aby třetí ránou do toho stejného místa, kudy dvě prošly, ta třetí bouncela. Takže tato rána mě bohužel stála Redleyho Walterse a tím, že ta IE-7 přežila, mě připravila zhruba o 800 damage. To je 5300 damage, M-ko, high caliber válečník, kdyby ta IE-7 nestřílela, nebo byla, nebo ideálně kdyby vůbec nebyla, tak mám koloba na nějakých 6100. Nicméně tady je zajímavá ta kombinace 7000 damage, což je velmi pěkný. Vytřílel jsem 25 nábojů, to znamená, že bych jenom 5 zbylo, 3,25 km naježděných. Já jsem si měl docela pěkná late game hra s baťákem, samozřejmě tam byl hodně velký ten faktor, jak strašně špatná byla ta jejich T5-7 Heavina, i ta E5, i ta S-tovka, kdyby to byli chytrý hráči, tak tohle to nemám nikdy jako šance vyhrát. Proto jsem taky tento replay pojmenoval Outplay, protože tomu se nedalo říkat jinak na konci. Tak jo, tak já vám děkuju, že jste se podívali na toto moje M-kové video s baťákem, nyní už mám OM-kovaných 23 ze 24 desítek, poslední desítka neOM-kované foch, ale to ještě určitě někdy dám. Tak jo, já jsem Xero, moc krát děkuji za sledování, můžete dát odběr, aby vám nenikla další videa, z mé tvorby rovněž like po toto video, já jsem Xero, budu se nás těšit někdy u nějakého dalšího videa nebo streamu, s tím, že odkaz na Twitch máte v popisku videa. Mějte se moc hezky a ahoj.